Zdarec, vítejte u prvního historicky překladacího streamu. Předem upozorňuji, že to nebude tak záživný, jako když třeba dostávám na prdel v Hearts of Iron 4 nebo v XCOMu, čus fokus byle. Nicméně, dva důvody, proč streamuju takhle. Jednak proto, že si chci popovídat o těch věcech, které jsou v Terra Invictě, ve vědě. Ty jejich vědecká část, protože by to mělo být nějak vystudovaný jako podle různých teoretických konceptů, které můžou být v budoucnu možný. A jednak proto, že potřebuju hejbnout s touhletou sekcí překladu. Doslova není ani vidět pod mojí, jak jsem daleko, protože jsem ještě tak na začátku téhle sekce, že doslova to zakrývá kamera. Je to velice těžký ten překlad, často tam jsou věci, které nemají žádný český překlad, musím ho vymýšlet, takový ty odborný. Nebo tam něco musím používat jako docela, jak to říct, trošku oklikou, nějaký výraz, který někde najdu třeba v nějakém vědeckém článku, neodborném. Ale jo. No, každopádně Terra Invicta je hra, kterou jsem už hrál na streamu. Jedná se o takový simulátor iluminátů s přidanýma mimozemšťanama, prostě mimozemšťani přijdou na zem, neví se, co chtějí, neví se, kdo jsou, a lidstvo začne se překotně vyvíjet, aby taky cestovalo vesmírem, a vznikne X-frakcí, který mají na ně různej, asi za rok, ne, už to dělám tuhle sekci a pak už to bude snad relativně rychlý, jako nevím, jaký tam ještě jsou, ale tohle jsem si vybral pro tuhle sekci, že je strašně obtížná, to je asi nejtěžší, co tam je. Nicméně, tady máme, poslední překlad byla Doktrína boje pomocí směrované energie, jenom mi řekněte, vidíte ty texty, já jsem je zvětšil, ale možná bude dobrý si to dát na celou obrazovku. Případně, nemůžu tohleto roztáhnout už víc, protože by to, počkat, já, tohle nepotřebuju. Teď to můžu ještě trochu zvětšit, aby to nevypadalo blbě, tak a je to. Jinak moje technika překladu je taková, že si to dám třeba, že když se někde zaseknu na nějakým obratu, tak dám ten jeden obrat nebo celý text do DeepLu, to občas vyhodí nějaký docela pěkný obraty nebo slova, protože u překladu je dobrý dbát na to, aby měl člověk dobrou slovní zásobu, jo. Nicméně, jdeme se pustit do řízeného výzkumu ve vesmíru. Vyvíjíme metody pro výzkum v různých oborech v bezstížném či mikrogravitačním prostředí. Nízkogravitačním prostředí. Možná by šlo ještě microgravity je anglicky stav bez tíže, jo, není to jako, že byste nebyli pod vlivem gravitace, protože gravitace proniká celým vesmírem a všechny pevné objekty nějakou vydávají, ale je prostě tak slabá, že se prakticky neprojevuje. Proto mikro. Takže, jo, každý výzkum má ještě nějakou hlášku, jako takový lore text od jedné z těch postav, co velí těm frakcím NPCčkám. Tak, tohle je zrovna ten týpek, ten arabský šejk, co chce udělat archu a zdrhnout ze sluneční soustavy. Což mimochodem připomíná film 2012, tam si taky kupovali arabští šejkové jízdenky na těch archách, přestože by to byl absolutně dementní nápad zachránit jenom bohatý, který neumějí pořádně pracovat třeba, že jo. Tak jo. Je lákavé přemýšlet, si to nebudu předčítat, protože no prostě potřebuji s tím hejbnout, takže jdeme na to. Nebudu teda asi moc mluvit, jenom když si něčeho všimnu. Jako, možná to není dobrý téma na stream, ale viděl jsem třeba stream týpka vývojáře, jak upravoval na co svou hru na streamu. Samozřejmě to je něco jiného než text, tam měli grafickou nástavbu, ale podíváme se na to. Tak. Mimochodem s tímhletím ze slovem knowledge se občas potýkám, že jako otrocky řečeno to jsou znalosti. Asi tam dám normálně znalosti, ale ono tam může být třeba i moudrost nebo něco takového. Moudrost je spíš wisdom. Dívám se. DeepL continuation of knowledge. No, pokračování znalostí, jo, nebo poznání. Dobrý výraz mi to vyhodilo, pokračování evoluce lidského poznání. Znání. Taková.
Vidíte ty texty? Půl drak je, myslím, trhnout kobercem, že někomu podrazíte nohy. Protože oni používají samozřejmě, když to jsou ty hlášky těch NPCček, tak tam používají i různý slangový výrazy, což je taky docela těžký na překlad. Jde jako trhnout kobercem pod nohama všeho, co známe. Ne, nebudu tam dávat smajlíky. Ale mimochodem, pár easter eggů jsem do toho už dal. Kdo je najde, tak nic nedostane, protože já nic nemám. Ale jako užijete si. Máme vymyšlených ještě pár easter eggů, který pravděpodobně některý lidi naštvou. To se ty budou... Některý budou v rámci událostí, některým se zase bude nutný proklikat, ale bude to prdel. Tak jo. Tohle řekl ten Khalil Abdullah, něco já si nepamatuju, jak se jmenuje, ale je to vůdce frakce Escape, projektu Exodus. A tohle napsal ve svojí diplomový, tohle je výňatek z diplomové práce na Oxfordu. Tyve, tak jeho mysl ta už operuje na úplně jiných úrovních. Já jsem ve své diplomové práci psal o kamenech, o geopolymerech a on tady má v podstatě filozofickou. Tak jo. Výzkum how to support human existence, další. Into how to support, jako jak umožnit. Je to tam musím dát, to DeepLu. No, náš výzkum toho, jak zajistit lidskou existenci ve vesmíru. Taky možnost, no. Takhle, jak umožnit lidem přežít ve vesmíru. To je lepší. Je jen. Samozřejmě, když uvidíte chybu, tak mi řekněte. Mimochodem, pokud chcete skvělou knížku o tom, jak to funguje v beztížném stavu, tak si kupte Neználka na měsíci. Je to takový sci-fi román lomeno učebnice politické ekonomie, ale jako je fakt dokonalej. Jako nemůžu říct naprosto nic proti tomu, proti ty knize samotný. On je to jako fakt úžasný příběh. Byť teda hodně komunisticky laděnej, ale jako dokonalej, dokonalé. Všemu prospěchu. Society best function when, jako jak bude společnost fungovat, pokud nás bude oddělovat, jo. Dělit nezměrná temná prázdnota vesmíru na místo Země. Na místo Ravenland, jo. Na místo pouhého území. Pouhé geografie. Na místo pouhé geografie. Nebo pouhé
svého území. Nebo země. To vesmíru na místo země. Jo, tam je rozdíl, když lidi budou žít ve vesmíru. Což samozřejmě znamená, že je blbý, problémy s komunikací a tak. S kyslíkem, ale... Na prázdnota vesmíru na místo. Den land. Až pevnina. Pouhé geografie. Jo, no to je asi lepší, na místo pouhé geografie. Jak můžeme zkoumat to, co leží za hranicemi naší sluneční soustavy. Vy vidíte, jak je to těžký, protože člověk musí přemýšlet o jednom slově několik minut a pak už není energie na to pokračovat dál. Jak, co se můžeme naučit od samotných MZ mimozemšťanů? From, ne, off. Z jejich biologie a technologie. Tenhle výzkum asi ještě přijde předtím, než jednoho z těch mzáků zabijete a máte pitvu jeho mrtvoli. How do we, jak budeme chránit, jak můžeme ochránit naše vzájmy vesmírové? Zájmy od nebo před? Před. To je sice krásný na češtině, že má tolik slov a tak bohatou gramatiku i variabilní syntax, ale jako když z toho člověk chce udělat nějaký kreativní text, klidně i jenom přeložit, tak to má hodně těžký. Jako prostě na češtinu potřebujete mít mozek na úplně jiný úrovni bytí než na angličtinu. Ne nadarmo se říká, že Američané umí v průměru 0,7 jazyků. Tedy, že neumí ani pořádně anglicky. Ale teď už umí někteří Američané zase neumí anglicky vůbec a mluví španělsky. Tak, před současnými budoucími bami. Tohle je jen několik z nespočtu. Jo. Ta zek, na které nám vědci rádi odpoví. Ne, Arkeen to answer, na které chci najít odpověď. Jo, to keen to answer může znamenat, že jsou natěšený až odpověděj, anebo že jsou natěšený na tu odpověď najít. Proto nemůže DeepL fungovat zcela ani jindy, protože nemůže sloužit jen jako samo jediný zdroj překladů i s následnou kontrolou, protože pak to kontrolujete díl, než to překládáte vy Smith Elden Ringu. To byla taky sranda, ten Elden Ring překlad. Tak jo, věci najít odpověď. How do you protect our cosmic interests? Jo, jasně. Masové opouštění oběžné dráhy země. Nebo hromadné spíš. Opouštění oběžné dráhy země. Protože opustit oběžnou dráhu není úplně jednoduchý. Vzhledem k tomu, kolik potřebujete paliva a nepříliš účinný systémy založený na kapalných palivech, který mají velice nízký specifický impuls a jsou hrozně a vysokou hustotu, teda hrozně nízký specifický impuls a vysokou hustotu, který vás to sotva dostanou na oběžnou dráhu, musíte odhazovat ty spodní stupně rakety a pak už máte velký prd. Pak je prostě limit, po kterým už nemůžete přidávat další palivo, protože jeho vytažení by prostě stálo víc, než kolik by se vytáhlo. Tady se to řeší například, dal jsem tam už nějaký překlad o tom, jo, o raketách využívajících kryogenický palivo, třeba kapalný vodík, anebo dokonce vodíkovej sníh. Přesně je to hydrogen sludge, ale nechtělo se mi tam dávat vodíková břečka, protože jako směs pevného a kapalného vodíku, tak jsem tam dal vodíkový sníh, protože když je sníh natáte, je to pořád sníh. Dráhy země je největším podnikem v lidské historii.
pouze pomocí vědy se nám to může podařit. Jo. Mimochodem je tam i řešení globálního oteplování v té hře. V podstatě musíte vymyslet fúzní energii úplně na tu nejvyšší úroveň, neboli protonovou fúzi. Ta je nejkomplikovanější, ale zároveň je na ní nejvíc paliva, protože stačí v podstatě vzít vodu a máte to, oddělit kyslík od vodíku samozřejmě. Ale začíná se, myslím, deuterium-tritiovou fúzí, což je velký špatný, protože deuterium je sice v mořské vodě v docela velkém množství, dá se v takovém množství, aby se dalo nějak efektivně těžit. Vy jste na cestě ze druhé světové války ve Norsku, nebo možná i ve Švédsku, teď nevím, destilovali těžkou vodu, chtěli z toho vyvinout atomovky, ale naštěstí to vždycky povstalci potopili, aniž přestože z jejich pohledu to vypadalo, že to je prostě barel s vodou. Protože deuterium je jenom trošičku těžší. A možná, jo, deuterium je trošku těžší, má dvojnásobnou hmotnost oproti vodíku, takže přidá plus 2, kyslík 16. Teď si nejsem jistý, jaký je rozdíl v těch hmotnostech, ale prostě moc ta voda hustší není. Podívám se. Heavy water density. Je to 1,11 gramů na centimetr krychlový, takže o 11% víc než běžná voda. Ale to se těžko poznává, že jo. Takže jo, prostě hodili barely s vodou do moře, vůbec nevěděli, o co jde, jenom věděli, že to na Němci chtějí něco využít a že to se nesmí stát. Nemůžu jim to vyčítat. Tak, dobrý, tak 10-15 minut tady mluvím a předložil jsem jeden text, super. Jo, elektromagnetický pohon, ten už známe, protože i jontový motor, že ano, na sondách. Velmi vysoký specifický impuls a nízký palivový nároky, ale ten tah je strašně nízký. Obvykle to je i v Invictě, že máte ze začátku, nemůžete se dostat, jednou z podmínek vítězství je prostě dostat se v technologii dost daleko, abyste vůbec mohli doletět na tu emzáckou základnu. Pokud teda nejste zasraný služebníci nebo protektorát, který můžou všechno udělat ze země, protože to jsou zasraný zrádci lidstva. Fyzici konstruují rakety, které využívají elektromagnetická pole pro urychlení pohonných látek. Všechny pohony v Terra Invictě fungují právě na principu normálního Newtonova třetího zákona. Jsou to všechno reaktivní pohony. Nepočítá se, že by existoval nereaktivní pohon. Takže prostě každý motor má parametr tahu, samozřejmě krom hmotnosti a spotřeby paliva a tak, nebo palivových látek. Každý motor má parametr tahu, který určuje, jak moc si schopná loď zrychlovat. A exhaust velocity anglicky. Já jsem to přeložil jako specifický impuls, protože díky bohu to má ve vesmíru, kde si loď musí nést okysličovadlo nebo motor bez okysličovadla. Prostě když je okysličovadlo, když se nebere třeba z atmosféry součástí lodi, tak je specifický impuls rovnej výtokový rychlosti číselně. Jenom doufám, že jsem měl správně ty jednotky. Ono jsem tam dal kilonewton na metr na sekundu, bychom se museli podívat. Nicméně prostě zjednodušeně řečeno, exhaust velocity je výtoková rychlost, to se mi tam nechtělo říkat, ale v podstatě čím rychleji vyletí částice pohonné látky z výfuku nebo z trysky, tím víc větší loď dostane tah na základě Newtonova třetího zákona. Takže od specifického impulzu se odvíjí palivová účinnost. Prostě specifický impuls je kilonewton na sekundu? Na kilogram. Kilonewton na kilogram sekundu. Jo, takhle to je. Specifický impuls teda určuje spotřebu paliva, jak dlouho vám vydrží, což ve vesmíru chcete, protože tam se počítá každý gram. Tak, submit leader. Mimochodem, ta frakce Protektorát a ten její šéf, teď si zase nepamatuji, Banerjee se myslím jmenuje. Ono je tady proměná, protože si člověk může upravit to jméno podle toho, jak chce, třeba když nemá někoho rád, tak ho právě dá jako velitele frakce Protektorát. To jsou takový zasraný zbabělci, to je prostě kombinace,
kombinace toho vola Chamberlaina a těch dnešních fanoušků Ruska, těch cimírů. Sice na jednu stranu je zbabělej až na půdu, ale na druhou stranu je ochotný zabíjet lidi, který nesouhlasej, jo? To Chamberlain neudělal. Neudělal ani Chamberlain, fakticky. Je to hrozné. Tak. Science would tell us what we are doing more... Jo, jasně. Věda by nám řekla, že nejsme nic než vibrující atomy. Všechno v životě je vibrace, jak to říkal Einstein. Já říkám, že to byl šarlatán. Ty vole, on tenhle zmetek nazval Einsteina šarlatánem. Ty vole, tak toho nenávidím ještě víc. Ty texty, to já ho přepíšu v těch textech jako blbečka. Prostě nebude v těch textech mě pojímám jinak než jako blbeček. Já ho varuju. Ježiš, já se omlouvám, tohle je taky kráva, to je šéfka frakce služebníci, který chtějí mimozemštěny uctívat, protože je berou jako posly boží. Já jsem si spletl, ono je to submit a Kiran Banerjee je appease, protože chce appeasement. Já jsem si říkal, že to na něj nesedí, ale prostě ona je new age, že jo, new age. A jo, a taky přesvědčila nějaký kultisty k sebevraždě hromadný, ale prošlo jí to. Ach jo, tak. Řekla, že nejsme nic než vibrující atomy. No, jako nemusíme vibrovat úplně, pokud by nás ochladili na 0 stupňů, na 0 Kelvinů, ale furt by tam nějaký kvantový zero point kmity byly. Všechno v životě je vibrace, jak řekl Einstein. No, viz teorie strun, která je v podstatě o tom, že všechno jsou vibrující struny. Frekvence daný struny udává. Frekvence a dimenze daný struny udávají, jaká to bude částice. Duplicitus. To nevím, co znamená. Pokrytecký šarlatán? Dobře, dáme pokrytecký. Například vůbec nechápu, jak slovo duplicitus znamená pokrytecký, nebo je obojetný. Ty vole, chce se podvolit mimo, chce uctívat emzáky. Přesně jí řečeno, ona je neuctívá, ona je trošku jenom vychcaná, aby sama sobě zajistila pozici moci, co jsem to pochopil. Ty bude počítat Eternal Source. Jo, Eternal Source, to je ten kult, jak je přesvědčila k sebevraždě. Introductory video. Úvodní video? Jo. Úvodní video. Video představující Eternal Source. Video pro nové členy Eternal Source. Takhle. Mimochodem, ale není jediná, kdo je takhle zločinecký šéf frakce. Hans Castillo, to je zase válečný zločinec. A ten chce mimozemšťany vyhladit. Nestačí mu jenom zastavit invazi, jako třeba odboj. Tak. Smíchání dvou reaktivních chemikálí. Vypuštěním, já to napíšu jinak, protože to nechápu, write the reaction through space. Nebo chápu, ale neznělo mi to dobře v češtině. Vypuštění produktu reakce do vesmíru taky zrovna nezní dobře, ale co? Není efektivní, jako je efektivní, že dává vysoký tah, ale toho paliva má hroznou spotřebu a paliva. Ale máme k dispozici jiné síly. Vracíme k elektromagnetismu. Přesně nějaký jontový pohon urychluje
Jony Jonty pomocí elektrického poleňák na snad na určitou část rychlosti světla, teď nevím jakou. Samozřejmě nejefektivnější pohon by byl takový, který by měl exhaust velocity na úrovni rychlosti světla, což snad jenom fotonový pohon, ale ten má tak malý tak, že to asi nemá, že to moc nemá smysl. Protože fotony navzdory tomu, že mají nulovou klidovou hmotnost, tak mají hybnost za pohybu. Takže když rozsvítíte baterku ve vesmíru, tak tím v podstatě vytváříte tah. Jo, malej, ale všechno se počítá za miliardu let, možná někam doletíte s takovým tahem. Dokud vám nedojde baterka samozřejmě. Tak, elektromagnetismo. Jo, ale tenhle výzkum, tohle už je vymyšlený, nebo možná je to jenom, no, ona to zní, jako by to bylo nový, ale reálně je, že tahle technologie už se používá na sondách. A to je jedno. Navrhujeme využít to chování tu či jiných objektů. Tam je dokonce druh pohonu pojmenovaný mass driver, urychlovač hmoty, že prostě elektromagnetickým katapultem střílíte malý kusy železa ze zadu a tím se poháníte. Což taky se mi nezdá jako moc dobrý způsob pohonu. A spoiler alert, je to jeden z nejhorších pohonů ve hře, co existuje. Jako fakt nemá cenu, doslova tam nemá cenu stavět lodě. Lodě na nic jiného než třeba na střežení hubů. Jo? Do chvíle, než vymyslíte nějaký aspoň jaderný pohon, se kterým se dostanete třeba na Mars. Ale pak musíte fakt jít do pohonu na bázi fúze. Protože ty jsou samozřejmě nejefektivnější, ale ty jsou extrémně náročný jak na suroviny, tak na výzkum. Plus tam pak je ještě antihmotový pohon, na který musíte vyrábět antihmotu, a to už je něco šílenýho, protože výroba antihmoty je strašně pomalá a drahá. Na druhou stranu antihmota představuje ultimátní zásobárnu energie, byť pokud bychom ji uměli vyrábět. Protože anihilací hmoty a antihmoty se ta energie přetvoří v podstatě zcela na energii podle rovnice S rovná MC na druhou, takže efektivně už to doslova nejde, protože pak by se uvolňovalo z hmoty víc energie, než kolik jí tam je. Tak. Skání tahu. Nakonec mohou tyto... Jo. Až nebo ultimately. Mohou tyto systémy... Poskytovat účinnou formu pohonu. Díky čemu už nebudeme potřebovat tolik palhovných hmot. Jo. Tolik pohonných. Takový objem. Tolik pohonných látek a zásobních nádrží. A za cenu vysokého tahu. Tahu, který mají chemické. Ty mají tah hodně vysoký. A opět, když máte pohon s nízkým tahem, tak se blbě bojuje, protože no, můžete sice udělat jeden průlet, ale pak prostě odletíte a nemůžete se obrátit. Mimochodem taktika do Terra Invicti, samý lasery. Lasery jsou nejlepší. MZáci totiž v mém průchodu aspoň furt používali rakety a lasery dokážou všechny fungovat jako bodová obrana, takže je rozsekali. Takže MZáci byli v podstatě bezbraný. Tak, tady mají chemické rakety. To systémy nabízí potom... Speciální způsob, jak se dostat, jo, within reach, je to něco trochu jiného, ale blízkým planetám a asteroidům. Když to dopřeložím, tak samozřejmě začnu s úplně novým průchodem, teda Invicti. A tentokrát je trošku tutoriálovej, protože už jsem tak trošku pochopil, jak se ta hra má hrát. Jo, elektrostatické udržení plazmatu. Já tam používám jak udržení, tak zadržení někdy. Udržení, když se mluví čistě o plazmatu ve fuzních reaktorech, protože to je oficiální, to jsem se díval, když jsem psal diplomku, což mi mimochodem pak vyčítali,
jsem tam, že jsem v diplomce o podstatě povrchových úpravách geopolymerů nebo kamenů, no, psal o fuzní energii, protože jsem psal o plazmatu, tak jsem tam dal vysokoteplotní plazma, který je právě v fúzních reaktorech, nebo v nich bude. Fyzici. Zmy pro udržení. Protože nejlíp fungují tokamaky, kde je to šroubovicový pole daný toroidálním scívek a poloidálním pohybem plazmatu. Ale pořád se z toho nedá generovat energie. Pak máme ještě inerciální, ale tam zase není možné, tam zase neexistují snad buď to tak výkonný nebo tak přesný lasery, aby toto palivo stlačilo ze všech stran správně. Pak jsou ještě Z-pinče, magnetická zrcadla a nějaký další. Všechno v téhle hře mimochodem je. Tak. Vzal. Že věřím, že jste jediný, kdo tohle může zvládnout. Dobrou zprávou, dobrá zpráva je, že pokud se mýlím, tak nezbyde nikdo, kdo by mi o tom mohl říct. Jo, to je Align, to je Resist, to je žena. Zpráva je, že pokud se mýlím, kdo by mi to mohl vyčíst. Odboj je druhá jako nejvíc jako frakce, co má jako druhá nejvíc pravdu. Nebo možná první, to já bych řekl, že akademie a odboj jsou tak rovni. Protože odboj chce, aby nás emzáci nechali na pokoji, to, že měli těžkou minulost a jsou paranoidní kvůli tomu, to je sice smutný, ale nemění to nic na tom, že nás chtějí zotročit. A zatímco akademie chce riskovat všechno a ve snaze se s nima dohodnout. Ale na takových podmínkách koexistence, které budou všem vyhovovat a lidstvo nebude zotročený. Protože emzáci mají určitý požadavky, který předají jednak služebníkům, který se zhrozej, že to nemůžete, my s vás chceme uctívat, jste nejlepší, prosím. A emzáci, no tak dobře, no, tak teda vás necháme nás uctívat. A nebo protektorát, který to samozřejmě přijme, protože to jsou zasraný appeasementáci a chcimíři. Tak, ještě tenhle je krátkej. Reakce. Tato forma fúzních reaktorů. Fúzních reaktorů přímo ohřívá palivo, čímž obchází ho. Ztráty jiných, které mají jiné druhy. A umožňuje využití neutronických paliv. Jo, nechcete mít neutrony, protože jednak vám odnesou spoustu energie, to je i v jaderných, v běžných štěpných reaktorech, musíte to obalit těžkou vodou, která pak září, jak do toho, jak v tom lítají neutrony, rychlejc než světlo lítá ve vodě, musí zpomalit. Takže čerenkovo záření, takový modrý, je takový jako docela pěkný, ale takový strašidelný, jak ta voda začne modře zářit. A jednak samozřejmě, když někým ty neutrony začnou prolítávat, tak velký špatný, to nechcete. Je tam druh fúze, který nevypouští neutrony, ale protony, který se dají zachytit. Mimochodem, oni tam používají slovo Solid State Collectors, který zatím překládám jako polovodičový kolektor, ale nevím, jestli to je správně. Napsal jsem jednomu autorovi, ale to asi to dost možná nebude vědět, protože že jo, někdo jim ty texty napsal. A on to možná ne, on to pravděpodobně nebyl. A neutronových nebo aneutronických? A neutronových. Tyto druhy paliv. Jo, umožňuji
fúzi, která nevytváří škodlivou ionizující radiaci. Jo, škodlivé je spíš záření. Prodlužuje životnost vybavení. To je prostý způsob přeměny nabité částice na energii. Metodu novou pro výrobu energetických systémů. Jo, tady je elektrostatický pohon. To bylo něco jiného. Elektrotermální pohon. Ježiš, to je dlouhý. Těch textů je tady strašně moc. Snad se dostanu dneska aspoň do půlky. Tady někde. Ty vole, já doufám, že to zvládnu. Já musím to dokončit za týden, protože pak už mám svoji obhajobu disertační práce. Jo, ještě jedna věc. Phoenix Point, už mám ten překlad, už mám tu ten instalátor. Naštěstí Jetro dokázal vytvořit, takže až dodělám stream, tak to nahraju na překladyher.eu. Tak, které pro urychlení pohonných látek tak využívají elektrostatická. Tohle je Resist Leader, to je dosta ženská. Fiona. Její příjmení nejsem schopný vyslovit. Co je potřeba. Tell me what we need to send. Jo, jasně. Play. Jinak tu navěky budeme. Jinak se zde budeme navěky jenom bránit. To je jistá cesta k porážce. No jo. MZáci mají nekonečno zdrojů, takže i kdybychom je furt odráželi ze země, tak špatný. Ktorů, které... Ne na naší domovské planetě. Brzo to bude i kosmický smetí na oběžný dráze, kterým nepůjde proletět. Kieja.
bylo možné cestovat na velkou vzdálenost. Polí. Mimochodem slovo array, jako anténa array, se tradičně překládá jako pole. Pole anténa. Tady by bylo překlad do slova tyto nové pohonné koncepty využívají elegantní pole elektrostatických polí. Takže to nahrazují soustavou. A urychlení paliva. Ne palivo, ale pohonných látek, protože pohonná látka je třeba ten xenon v iontovém pohonu, které jsou protlačeny skrze frictionless. Beztřecí systém. Jo, musím to dát jinam. Které jsou prakticky beztření protlačeny. Protlačeny skrze ten potrubí, kde jsou urychlovány spíš. Beltmi jako vyloučenými nezní. Vypuzeny. Nebo vypuštěny. Vypuštěny. Což vytváří tah. Krása těchto trysek spočívá možnosti ladit elektrostatická pole. Pole, což umožňuje jeho není prodaný manévr. No, současný design umožňuje přesnou kontrolu nad tahem smírné lodi. Takže časem víc pomocí vysokoenergetických elektrostatických polí. Mě zajímalo, jestli jantový pohon je elektrostatický. Jo, musí ještě neutrali. Problém jantového motoru je, že to musíte neutralizovat, ty částice. A vidím tady cívky.
Což nejsou elektrostatický pole asi. Tak, kontrolu až jindy, až ve hře. Elektro... Tyvo, já si nepamatuju, já jsem to někde elektroterm... Termické. Scientist's Pursuit, to je taky obrat, který moc neznám. Usilují, no, taky možnost. Využití plazmatu pro ohřátí pohonných látek. Počkat. Tak o nějakým plazmovým pohonu jsem slyšel. Jo, to je letecký pohon. To není jenom do vesmíru. To už je 5 let tady tenhle článek a nic. Bohužel do těch věcí se skoro neinvestuje, protože to není braný jako vratná investice. Jsou ty doby, kdy byl vesmírný závod. Rusko sakra, snaž se trošku víc, rozbila se ti sonda o měsíc. Vyhlašte, že pošlete člověka na Mars. Amerika se vás pokusí dohnat a předehnat a prostě lidstvo zase pokročí. Nevyhrožujte nám furt atomovkama. Stáhněte armády z Ukrajiny a vložte ty peníze do kolonizace Marsu. Tam můžete poslat ty svoje otrocký národy, abyste se zbavili jejich dospělých chlapů a moc se vám nebouřili. Ne, že je pošlete na Ukrajinu. Jo, tak tady to je jedno, jak funguje plazmový motor. Oni si pletou plazmovej a jontovej motor. To zní, jako byste chtěli používat... Byste chtěli k pohonu... používat topidlo. Je topidlo správný výraz, že ano? Jo, je topidlo. To nezní moc. Jako moc silný pohon. Pohon. Snad bude, takže doufám, že bude aspoň levný. Doufám, že bude sakra levný. Moja Soren van Wyk, předseda frakce Iniciativa, který chtějí na všem vydělat a nakonec emzáky i lidstvo ovládnout. Technical Board Meeting, ty vole, co je ty? Technical Board. Představenstvo to být nemůže, bude to... technická rada, možná board. Technická rada, no? Nebo technický výbor. A jak abych měl velkou slovní zásobu, dám tam ten technický výbor. Jednání technického výboru. Keep Chemicals Incorporated. Desetiletí nesplnitelný sen. Čiu. And the advent of concepts, jo. Stále přibližuje realitě. Rozlouskly
jeden z těchto konceptů. Elektrotermální, elektrotermický pohon. Faster Thrust, nevím, co je Faster Thrust. Musím se tam podívat, co to znamená. Rychlejší tah? Nechápu. Nechápem. Poskytuje rychlejší. Možná, že to jako rychleji funguje, že tam není moc z těch prostředníků v rámci toho systému. Což konvenční než běžný. Využitím pohonné látky. Který je následně vypuštěn. Tady je spíš dobrý to slovo vypuzen. Čas. Ty této. Spíš typy. Abych tam neměl dvakrát slovo konstrukce. Věří. Systémy elektrického pohonu. Zasah ve sluneční soustavě. Na konci už máte takový druhý pohonu, že přes za několik měsíců přeletíte sluneční soustavu tam i zpět. Extendis dlouhodobé, to bude dlouhodobé. Jo. Nechcete ve vesmíru žít moc dlouho, jak tam není gravitace a tak. Podívejte se na dokumentární film Wall-E o tom, jak to dopadá, když lidstvo moc dlouho žije ve vesmíru. Treatment jako léčbu. Jo, dát dlouhodobé léčebné metody. S nízkou gravitací nebo dokonce žádnou. Pokud se život strávený přežíváním je jenom čekání na smrt. Jo, zase submit leader.
staňte, dovolte si stát se. To jsou takový ty new age keci, reatomizujte elektrony. S plámenem, který zatlačí temnotu. Nem oko. Se ostatní se běhnou. Line left from her forward to Simon. How to lead to Simon Carnegie existuje? Nikoho tady vidím, ale ne tady. Simon Carnegie, Wikidata. Ne, není to nikdo. Je to prostě nějaký náhodný jméno. Non-fiction. Jako nefikce? Jo, literatura faktu. To malý krok pro člověka a žádný skok pro lidstvo. Neudělal jsem nic, co by za něco by něco změnilo, je mi líto. Tak. Dlouhodobá existence. Smírem jsou strašnou jsou velkou zátěží pro lidské tělo. Not least, jakože nejenom kvůli? V neposlední řadě a nejen kvůli mikrogravitaci. Nebo ne, musíme se na ní soustředit, protože o to tam jde. Takže tam dám to v neposlední řadě. Mikrogravity je tady stav bez tíže. Utařilo do jisté míry zmírnit. Tak, pokud se s ním máme. V době. Možná trochu budu na agresivnější reakce. Přichází k atrofii svalů zhoršení zraku a dokonce ke zrychlení stárnutí. A tohle je vlastně ještě předtím tenhle výzkum, než vynaleznete terapie proti stárnutí. Takže je to velký špatný, no, v této fázi hry. Ještě klika, že velitel se sedí na zemi v klidu. Někde skrytý v nějaký základně, aby ho nikdo nenašel. Tak. Tak to tak je. Vystavení záření. Dlouhodobé. No, protože i když máte stínění, tak vždycky něco pronikne. Deformace nechtů,
ledvinových kamenů. Jo, ty nechcete mít. Ledvinový kámen, ale jako může být takovej drahokam. To je takový krásný fraktál. Dalo by se říct. Gaut. Gaut je průjem? Nebo dna? Jo, je to dna. Ani nemluví. Jen vlivu. Stála zároveň osamělost. The simultaneous loneliness and lack of privacy. Současná je to slovo, co tam musí být. Ne, neustála, ale... Neustá, jo, tohle už máme. Takže najednou dojde k selhání systému nebo poškození trupu. Prostě do vesmíru nechcete cestovat. Ale budeme muset jednoho dne. Tak doufejte, že se toho nedožijete. Rád, že máte smůlu, narodili jste se moc brzo, než aby... Narodili jsme se všichni moc brzo, moc pozdě, než aby jsme mohli ještě objevovat Zemi, ale moc brzo na to, než aby jsme mohli objevovat vesmír, takže... Leda moře, jo, hluboký moře možná. Vodu, kutma. Tak. Šere. Má vrhy for a raft, ty vole, jak to přeložit? Pro řadu, raft, řada. Po řadu. Nahromadně vyrobitelných léčiv, doplňků stravy, technu, mírní tyny, činky. Činky. And go. Možný vychovat, tvé breed je spíš rozmnožit. Já nechám vychovat cnosti, kteří budou biologicky odolnější proti brutalitě života.
vesmír. Ježiš, tohle bylo těžký. Říkal jsem to, velice, velice obtížné. Velice obtížné. Pád říší. Teď se vracíme zase na zemi. Protože tam je možnost překreslit politickou mapu. Je tam spousta projektů, který třeba tam, který můžou vytvořit nový národ. Třeba tam je projekt Mezimoří, Intermarium, kdy Polsko získá nárok na půlku Evropy. Včetně Česka. Největší prdel je, že nějakýho génia ve vývojářském týmu napadlo, že Česko by mělo mít od začátku nárok na území Slovenska vznesený. Takže můžete vytvořit Československo, což samozřejmě udělám hned, jak budu zase hrát. Hranice jsou přepisovány, jo. Pisovány, zatímco se národy a kultury chopí svého práva na sebeurčení. Rewritten so peoples and cultures cease. Teď nevím, co tím myslej. Borders are rewritten, so peoples... Aby se kultury a národy mohly chopit svého práva na sebeurčení, jsou přepisovány, aby se... Dobře. No, protože příchod mimozemšťanů, ať už by byli přátelský nebo nepřátelský, by mezinárodní systém rozsekal. A i národ by prostě společnost úplně rozsekal. Things fall apart. To je the resist leader. Věci se rozpadají. Všechno jde od 10 k 5. Nám tam všechno jde od 10 k 5. Jde od 10 k 5. Blood dim tide is roost, jo. Jo, to je Yeatsův defetismus. Yeats, jo. Já se musím podívat, jak to bylo v češtině. Blood dim tide, jo, jo. Second coming. Druhý příchod. To bude v češtině... Falcon cannot hear the falconer. The blood dim tide is loosed. Vidím to tady na pátém řádku. Valí se příliv krví potemnělý. Jo, jo, jo. Se zřítí anarchie. Valí se příliv krví potemnělý. Jo, jasně. Fakt nepotřebujeme poslouchat Yeatsův defetismus. Soukromá korespondence o mediálním pokrytí hnutí odboje. Jo, more anarchy is loosed upon the world, taky se budeme, jak to je. Chaos a zmatek zaplavili svět, jo.
Jo, už, pardon, je tady celý vše, rozpadá se, střed se zevnitř hroutí chaos a zmatek zaplavili svět. Já jsem si to nevšiml, chaos a zmatek zaplavili svět, valí se příliv krví potemnělý. Dismos. Mělní pokrytí, hnutí, odboj. Vidíte, v rámci překladů jsem i básník, poeta, Marigold. Další se spojíme. No. Well. Hledu na to, velká mohla, jak mocná. Velká mohla. Mocnost nemůže doufat, přežije. Mět sení způsobené absolutní jistotou, že nejsme sami. A nevyhnutelná. Za země. A nevyhnutelnou, jo. Celným rozši. Daleko za historické a mořní a pozemní hranice. No, Vys Duna. Božský imperátor Duny. Pan Leto, druhý Atreides, tež známý jako tyran nebo červ, držoval lidstvo v podstatě v otroctví 3500 let, nechávali vraždit svýma poskokama, čistě z toho důvodu, aby vyvolal nenávist k autoritám. A udělal to tak, že byl na něm všechno závislý a když umřel, když ho konečně zabili, s čímž taky počítal, přesněji, že vytvoří, že se narodí někdo, kdo nebude, koho neuvidí svým předzvěstnou vizí, svým nadpřirozeným vnímáním, a ten ho pak zabije a pak lidstvo upadlo do chaosu, protože si neměli ani jídlo, na kterém byli taky závislí u něj. A to všechno s cílem, aby lidi utekli z hranic starého impéria, rozptýlili se do vesmíru a dokonce i snad do jiných vesmírů, to nebylo tak úplně vysvětlený. A nenáviděli autoritu a byli nezávislí. Proč? To už nevysvětlil, protože Frank Herbert zemřel předtím, než úplně tu sérii dopsal. Tak, pozemní hranice. Pokud máme přežít to, co se na nás řítí, nebo co na nás čeká, musíme tento rozklad urychlit. Hej, a Amerika je v pohodě. Mimochodem, já jsem tu hru zakončil, že byla celá Severní Amerika a Evropa sjednocená. Jo. Příště to udělám trošku jinak, že Československo zůstane na věky samostatný. Budu ho jenom chránit z okolí. Uriclit. Musíme urychlit tento rozklad. Tyto prastaré a nepraktické, unwieldy jako nepraktický.
Těžkopádný, ano. Vše si jen brzdí. Protože jsou jako lodě, které se... Jsou jako lodě, které se nedokáží rychle otočit. Kdybych to mohl trošku vstříct velkým vlnám, asi ne, nechám to, jak to je. Dokáží rychle otočit. The few lidem těch lidí, kteří je vedou. No takže si ti Pink, Putin a gerontokracie v USA. Dobře, nejmladší z nich je Xi Jinping, kolik mu vlastně je. Je mu 70 let, takže to je gerontokracie taky. No prostě gerontokracie je ve světě, co byste chtěli? Se nedokáží rychle... Jako... Počkat, jsou jako... For they are ships too slow to turn. To zní jak něco, nějaký básně. Jako lodě, které se nedokáží rychle otočit. A těch několik lidí, kteří je vedou. Nemohou realisticky... Reflect. Nemohou realisticky zastupovat touhy, tužby. Mnoha. Dobře, většiny. Na jednu stranu se můžou rozpadnout velký státy, na druhou stranu můžete vytvořit superstáty. Zajímavý. Problém je, že když máte výhodou vytvoření jednoho malého množství velkých států je nízká náročnost na administrativu, protože máte nižší spotřebu správy, nižší vyplnění správy kontrolních bodů, která se v dřívějších verzích hry skoro nedala zvýšit, bylo na to jenom pár výzkumů a schopností radních. Teď už tam je ale možnost stavit na hubech správní věže, správní zařízení, které to umožňují. Takže teď už bude možná praktičtější mít víc malých národů, protože výhodou máme většího počtu menších zemí, je, že celkově získáte víc investičních bodů, který se používá na financování třeba ekonomického růstu, péče o lidstvo i o životní prostředí, pak výrobu nosných raket, řízení misí a tak dále. Prostě budete sice mít spotřebovat větší množství vaší kapacity kontrolních bodů, ale budete mít celkově víc. Takže v příštím průchodu hry nebudu spojovat země, krom Česka a Slovenska samozřejmě, to si neodpustím a pojedu takhle. A taky budu hrát asi na těžkou obtížnost. Bude to teda dost drsný, pravděpodobně, ale jako já jsem strategický genius. Takže to zvládnu. Zájmy a tužby většiny. Tak, teď když začala fragmentace. Of smaller nations into independent states. Jo, teď když začala fragmentace malých národů, malé národy do nezávislosti, menších národů, jo, když začala fragmentace menších národů s jednotlivé. Co by se mohlo rozpadnout třeba takový Česko? V Čechy a Moravu. Slováci nevím, Němci by se... Rakousko je třeba malá země a jsou tam, je to federální stát, že jo. Takže asi to je pravda, menších... Na nezávislé státy. Ty. Když začala. It's become in earnest. Čelo. Va. Když se vážně rozběhla. Na nezávislé státy. Šel čas. Šel čas a vypadli na pád obrů. Konec
starých režimů. Tether, Peeper, Alar, Fleery and Nimble, aby mohli být, jo. Počkat. Time to fell the giants to dismantle the old regime so that their people, aby mohli celé opět svobodní. A měl jsem slovo na jazyku, to nimble. Svobodní a flexibilní, svobodní. No tohle, a mohli se rozhodnout o vlastní cestě vstříc zítřku. Ať už... Whether the new powers that will arise from the ashes... To je spíš zda. Postanou z popela. Věčně odolné, aby mohli provést děti země. Potomky, lepší potomky, ať to nezní jak ta inventární organizace. To je zajímavé, zítra práce, měj se, čus. Snad toho přeložím ještě trochu víc. By mohli provést potomky země skrze mnohé výzvy, které přednigal. Zda budou už nové mocnosti, které postanou soupeva vstéčení, ale my mohli provést potomky země skrz mé výzvy, které přední galaxie postaví. Se teprve ukáže. Ty, já si nepamatuju, že by tam byl tenhle text. Já jsem to určitě vyzkoumal, ale já jsem vždycky spíš spojoval, že jo? Protože to bylo jednodušší z hlediska těch zprávy kontrolních bodů. To vlastně dřív nešlo vůbec mít malý země, teď už to bude. Takže to tam naštěstí přidali. No nic, já jdu na záchod, hned se vrátím.
Teď nevím, jaký jsem měl spuštěný to hudební video. Vypnulo se, ale... Momentíček. Možná se to... Zvolám to asi přeskočilo na další video. A jdeme dál. Tak jo. Štěpné pulzní pohony. Přetavit nebo překovat. Překovat meč je dobře, překováme. Překováme je. Jo, tohle je ten blbeček, ten chcimír, Appease Leader, Kirian Banerjee. Který s pevnou aktivní zónou. Solid core jsem přeložil jako reaktor s plynou aktivní zónou. Pevnou teda. Gas core reaktor je s plynou aktivní zónou. Můžeme využít naše paliva pro reaktory s opokoč.
Gradu krušili, jakože důležité je. Canon type exhaust. Jo, výfukem ve tvaru děla, dám výfukem ve tvaru kanonu. Správně chápem, že až tak skvěře, máš to jako zábavu nebo jako prácu? Je to spíš jako zábava. Dělám to pro fanouškovský překlad té hry, víš? Ten pak vydám na prekladyher.eu, ale moc peněz toho asi nebude. Leda, že by to v budoucnu chtěli ode mě autoři odkoupit, ale to není samozřejmě jistý, dokonce je to, řekl bych, nepravděpodobný. Ale uvidíme, uvidíme. Jo, díky. Někdo to udělat musí. Užel mám trošku pocit, že na to teďka vývojáři spoléhají, že to je jeden z důvodů, proč tak serou na ty oficiální češtiny. Vyplná síla exploze zasáhl absorpční plát, který je vybaven šok, jako otřesy je vybaven na nárazy po hlucím nanomateriálem, který rozptýlí sílu výbuchu do zbytku lodi jako jemné a trvalé zrychlení. To zní jako absolutní nesmysl, ale budiš. Že by to vybuchlo uvnitř lodi, takže by se ty síly vyrovnaly. Streamuju, protože tohle je zrovna zajímavá sekce toho textu, velice těžká, chtěl jsem s ní hnout a je to v podstatě věda, jako vědecký pozadí těch jednotlivých technologií ve hře, který by teoreticky teda měly být jako založený na nějakých reálných konceptech či futurologii, ale nejsem si jistý, jestli zrovna tohle, že jako kdyby to prostě lítalo ven ty exploze, tak chápu, ale že to dopadne na desku, která to roznese. Absorpční plán, já to prostě nechápu. A pak se zaseknu na 10 minut na jednom textu, protože mu nerozumím. Nebo spíš mu rozumím, ale nechápu ho. Sažení nejzdálnější měsíců.
tekutých plynných výzkumem. Můžeme vymyslet i kročilejší metody. Star Treku je impulzní pohon, impulse drive, v podstatě směrová jenom spojování hmoty, antihmoty a vypouštění plazmatu vznikajícího z anihilací, ale to je nesmysl, protože anihilace vzniká jenom možná anihilace, pak se, že ten se tam dá třeba víc normální hmoty, která absorbuje gamma záření a stane se z ní plazma nebo něco takového. Logistika floty, jo. Díme způsoby lépe zpravovat a udržovat. Zpravovat a udržovat, jo. Je množství směrných lodí, zatímco se tady to máme v systémy štěpné a reaktory s plynou aktivní zónou. No, systémy. Tohle je destroy leader, takže chlap. Já jsem viděl všechny ty lodě polite zdvořile. Světě si chvíli jdu. V klidu hledí svého. V klidu hledí svého. Je to vše. Chlapče. Jen bláhový sen. To je bohužel dost dobře možné. Viz teorie temného lesa. Dark Forest Theory. Nesmí tam být mezery. 14letého synovce. Pro jeho 14letého synovce. Tak. Prostor nespoutaný. Jenom. Jo.
se znamená těž... trošku jinak napíšu. Sop. Na zísopné zásob. Kde ne? Realizujeme. Budou moci. Je skutečně. Ty nečekané. Ty. Slings and arrows, jo. Ty galaktické střety a překážky. Píš ty překážky. Začít. Přežijí všechno. Štěpné systémy. S plynou aktivní zónou. Hexafluorid uraničitý. Bylo spíš uranový, ne? Je to fluorid uranový, ano. Jako podstupuje. Počkat, tohle jsem už někdy... Tohle je stejný text, jako je v popisu toho motoru jednoho. Podléhá štěpení. Vodíkovou pohonnou látkou. Dívám se na uranium hexafluoride reactor. Gaseous pli... Jo, gaseous. Tady to není gas core, ale gaseous fission. Vidím tady jenom reaktory založený na rostovaných solí v češtině. Slovo atom pochází z řecké. Já vám myslím, že to není atomon, ale atomos. Je to atomos, mají tady chybu. Je to nedělitelné. Rozdělujeme nerozdělitelné.
keynote speech je něco jako hlavní proslov. The Space Society. Existuje to? The Space Society? Ne, je National Space Society v USA. To nechám v originále ten název. Jo, tady jsou ty Solid State Collectors. Solid State Energy Collectors furt. Není tady vysvětlený, co jsou zač. Jak kdybych byl maniak mentáti z Duny, to bych to mohl psát jedna radost. Což není zrovna nejvyšší způsob využití, jo, využití. Heat conversion je spíš... Co je heat conversion? Nechám tu výměnu tepla, přece jenom si vyměňujou teplo s vodou, že jo? Nebo jiným chladičem, může být třeba chladič z nějaký dostavený soli právě, jo. Jo, to už, ty už mají tekutou aktivní zónu, ty už mají tekutou aktivní zónu. Ale... Jasně, že... Cože? Aha, že v primárním okruhu právě proudí ta samotná sůl. To je zajímavé. Palivová sůl a funguje jako chladící sůl. Jakože tam je palivová a chladící sůl, aha. Způsob využití energie. Naše nové systémy, naše nové reaktory, jo. Systémy s plynou aktivní zónu využívají jako palivo fluorid uranový nový. Zadržený nebo udržený, to je otázka. Udržován v reakční komoře, řeknu to takhle. Jsi super. To mocnému, ale přesnému zadržovacímu poli, dobře, jak zadržovacímu tam bude taky. Se štěpný materiál nikdy nedotkne stěn komory. Myslím, že polovodičovej kolektor energie je třeba solární panel. A polovodiče jsou na tohleto vhodný, protože v nich vznikají ty díry a vakance, že jo, akorát začíná rozproudit elektrony. Ale zároveň by se dalo využít třeba něco na bázi chlorofilu, který
ze kterého taky sluneční záření vyráží elektron, a který mu dá kinetickou energii, začne tam proudit a je využíván jako energie pro fotosyntézu. Okolo reakce, takhle okolo reakce nahlubáte. Round reactions a jo. Tak, jejich energii přímo zachytit. Tyto kolektory přemě elektromagnetické vaření a nabité částice. Fakt zní jako nějaký, to fakt zní jako nějaký solární panel. Možná tam bude technologie přímo o těch polovičových kolektorech někde. Já si, když jsem tu hru hrál poprvé, tak jsem ty vědecký texty nečetl. To nerozumím, co je drive cone. Nechápu, jak by tohle mohlo fungovat jako pohon, ale budiš. No. Když to rozpálí na vysokou teplotu, tak se to asi zároveň i urychlí, nebo něco takového. Geniové, ne, to je geniuses. Džinové. Džinové asi, no. Řekneme džinové, no, ale teda nevím, proč džinové. Editujeme lidský genom pro stvoření silnějších, zdravějších a chytřejších lidí. Mimochodem, jediná věc, kterou tenhle ten výzkum jako genetický úpravy člověka, který by v podstatě ten popis zní jako, že vytvoříte Adeptus Astartes. Vytvoříte Adeptus, proč mi říkáš, že se napiju? Že vytvoříte takový jako Astartes z Warhammeru 40k, tak jediná věc, kterou reálně zpřístupňuje, je projekt frakce Metuzalémovy terapie, který prodlouží život radním o 10 let, což není moc. Jo, we need men who know no fear, to je přesně ono, to je they shall know no fear.
nebudou znát strach. Chají se spomlajtem tam s nimi. Spánek. Ale ze všeho nejvíc. Potřebujeme lidi, kteří nebudou klást moc otázky. Já taky trošku víc využiju tu diplomacii ve hře, až to budu hrát, protože jsem si myslel, že ty frakce po sobě prostě jdou, ale mají různý skóre nenávisti, každá vzájemně. Takže například pak zaměřují víc ty nepřátelé přátelé, když vás mají rádi. Je pravda, že jsem se na konci hry docela zpřátelil s lidstvem na prvním místě. Tím jsem posílal suroviny a tak. Vice Chief of Staff. Zástupce náčelníka štábu. Emalu. Jak se píšou ty velký písmena tam. Jo, malý jsou. Tak dosahujeme vrcholu. Lidských modifikací. Nové evoluce lidských bytostí. Kových. Které muní proti. Tam se mluví o zraněních třeba i. Nejenom o nemocech. Imuních vůči to. Dobře, dám tam je. Byly. Přežít. Schopných přežít. Kruté prostředí. Schopné přežít krutosti hlubokého vesmíru. Jo. Je ty. Píš takhle. Krutos. Všich takých světů. Prakticky nesmrtelných. Jich. Kopných takových. Replacing all the English with gibberish, replacing a new language setting for the game. Exactly, I'm doing just that. Kových, kteří mají jen kousek do super lidí. Super lidí.
vše. Není možné. Taky bez počtu. Bez počtu. Jevu. Genetiky. Také stravového učení. Boď. Pouze stroj dokáže mapovat a editovat těch 6 miliard písmen, které tvoří vždycky znovu a znovu. Tohle je skutečně nový svět, ale vždycky skutečný svět nového vědectva. Vědectva pro všechny, kteří mají dost odvahy od toho přijmout. Jo, tak tady byl rozpad národů a tady jsou velký národy. Myslím, že už to dnešek končím. Už toho bylo trošku moc. Říkám, moc jsem toho nepřeložil, ale aspoň vidíte, jak je překlad prostě těžký, záleží, tam jsou takovýhle odborné věci. Tak možná ještě po půlnoci ještě něco, jednu, dvě sekce přeložím, ale už mimo stream, tak aspoň to dám na YouTube, to bude prdel, zajímalo mě, kolik to bude mít views. Takže se mějte a uvidíme se zase zítra. Pardon, zítra ne, u něj už, já už jsem vyšťavený trošku mentálně. V pátek se uvidíme, no. Pravděpodobně. Tak čus.